Čau lidi, jsem Kás, tady vás u nového videa z RTGčka a dneska nás čeká sestřih z víkendový ligy, kterou jsem dohrával až po mainu, tudíž v pondělí v nějaký 3 ráno jsem tam skočil, ale dal jsem si na to 2 hodiny prostě, že co stihnu za 2 hodiny, to prostě stihnu. No, stihli jsme 13 zápasů, udělal jsem 11-2, potom jsem daroval free winy, otevřel jsem odměny, ze kterých nic nepadlo, ale mám tady pro vás ještě našetřený týmový pack, takže ještě předtím, než ukážu, s jakým týmem jsem hrál víkendovku, jak se RTGčko změnilo, tak si tady otevřeme dneska týmový pack, který ještě je docela dobrý. Myslím si, že jako by neměl být tak dobrý, takže doufám, že pokud to bude walkout, což není, tak bychom vydělali, ale tady bohužel jsme teda nevydělali, padl nám Armány, takže tady máme nejspíš 3 quicksely, což není úplně dobrý. Ale tady na RTGčku se nám hodí i tady těch 30 000 coinů, takže hnedka quickselujem. OK, ale teď k tomu týmu jdeme se ani mrknout. Na hrotu řádil Edin Dzeko, koupený za 161 000, já nevím kolik si teďkon. Můžeme vidět, že měl 14 zápasů, 17 gólů, 4 asistence. Úplně jsem z něj neměl dobrý pocit, každopádně ikonek, na který ho pořád nadávám, tak když jsem teďkon stříhal ty highlighty, tak mi tak nějak došlo, že dává většinu mých gólů. Takže ikone, protože ho hejtím, tak vlastně on je docela fajn. Jinak nově je tady teda asi Goretzka, který je neobchodovatelný, Coman, Upamecano, Frimpong, možná Maňan, Tomori, nejsem si jistý, co je tady vlastně novýho Nkunku, ten už tady asi taky byl. Takže vlastně jediná posila je tady vlastně jenom Edin Dzeko. A musím říct, že s porovnání s Patrikem Šikem to nebylo moc lepší, takže na příští víkendovku hledáme zase nějakýho nováčka do týmu a tak budu muset teda doufat, že tam vyjdou nějaký zajímavý kartičky. Každopádně můžeme jít asi na sestřih, vy uvidíte, jak Edin Dzeko hrál, nebyla to žádná síla teda, ale svý si splnil, pár gólů tam dal, začátku jsem ho docela hejtil, ale no, uvidíte sami. Jdeme na to, první tým proti nám, musím říct, že jsem docela skipoval týmy, každopádně hnedka první zápas přišel free win, čehož si velice vážím, paráda, hnedka ze startu jsme dostali free win, takže začátek na RTG byl topovej. A druhý zápas na nás přišel Mendy, Trent, Alexander Arnold na backovi, jsem si říkal, že tady to musí být úplně jako pohodin dano, ale na to úplně pohodinda nebyla. Jelikož tady Anthony našel Aubu hnedka ve 20. minutě, ten dal na 1-0, no a musím vás překvapit, ale takhle ten zápas si skončil, takže jdeme hnedka do dalšího zápasu, máme skóre 1-1, Gosens, Bastoni, Devry, Immobile, Shomurmurdov a nečeká nás lehký zápas, jelikož tam byly dvě rychlé hory, tady Tomori udělal obrovskou chybu, Shomurmurdov našel Zaniola a Zaniolo poslal soupeře do vedení 1-0, můžete vidět, že jsem i změnil kameru, protože jsem chtěl vlastně zkoušet i jiný kamery, protože jsem letos nehrál nic jiného než kooperaci. Tady jeden Dzeko srovnal hezkou střelu na 1-1, tady ale hnedka přišel kickoff, dostali jsme opravdu hodně kickoffů a Shomurmurdov dal na 2-1, ovšem i my dáváme gola z kickoffů a ikone, ne, to byl Kingsley Coman, srovnává na 2-2 po nahrávce od Nkunka, tady je Goretzka, Savic a odraz k ikonému, tady nás to trošičku podrželo, ale ikone výborně zakončila, právě jak jsem říkal, že ho hejtím, tak jsem si fakt všiml, že většina těch akcí jde přes něj. Tady můžeme vidět, že opět ikone umíče, zadribloval tam Nkunku, Kingsley Coman ještě se štěstím a odrazem dává na 4-2 a tady ten zápas už směřoval k tomu, že bychom měli zvládnout. Každopádně tady Goretzka vybavoval ještě balón, Edin Dzeko ball roll, ještě kolo brndá a vedeme 5-2, tady přišlo určitě RQčko, no a jdeme na další zápas proti italskému znaku, já se bojím, že tady jsem tým asi úplně nenechal, že ne, tady jsem tým skipnul, takže ten tým tady bude opravdu jako u málo kterých, protože jsem to fakt jako rašoval a těch 5 sekund mi tenkrát přišlo strašně hodně, jo. Každopádně Edin Dzeko ve 13. tě dává gola, vedli jsme 1-0 a přišlo rychle RQčko. Další zápas, Courtois a Van Dijk, mluví toho Mendy, Volker, Casemiro, Valverde, Odegaard, Rashford, Nunez, Bernardo Silva, docela pěkný týmeček musím říct. Každopádně hezká nahrávka na Nkunka za obranu, Nkunku přijde. Chtěl jsem říct lobíček, ale lobíček tam přišel, Nkunku dává gola, Šajtlí na 1-0 tady. Takový zmatky v obraně a Darwin Nunez srovnává na 1-1. Tady máme 30. minutu utkání, ikone nachází Dzeka, jak dopadne tady ten souboj Dzeko versus Virgil. Virgil udělal takovou tu klasickou věc, tady tu fifu, Edin Dzeko, to bylo docela pěkný a ikone dává gol na 2-1. Zase ten ikonek, který ho tady hejtím, takže můžeme vidět, že jsem změnil kameru, ale Edin Dzeko dává gola hlavou po rohu a my tak vedeme 3-1, tady ikone. Vidíme hezký náběh, právě Edina Dzeka a Edin Dzeko asi míří na hat-trick, nebo ne? Nejsem si jako jistý, Edin Dzeko ale selhal, a co tady bude teďkon? Kolo brndá, zakončení na zadní a my vedeme 4-1, tady přišla asi RKčko určitě přišlo. Další zápas, opět nevidíme tým, ale ikone nás posílá do vedení střelou na zelenou, vlastně už to měl hodně lehké pozice, kdy tam nebylo, jako to kdyby nedal, tak by bylo hodně vážný. Tady se Edin Dzeko výborně uvolnil, kolo brndou, zakončil na zadní.
na zelenou a vedeme 2-0. Proti nám Roma AC a Erling Haaland faulovaný úplně zbytečně v 15. minutě. Soupeř bude mít penaltu a Fabinho proměňuje do prostřed. Prohráme tak 1-0. Tady už je ale Nkunku, tady to jsem vůbec nechtěl, abych se jako přiznal. To byla klička, kterou jako jsem vůbec plánu neměl, každopádně vyšlo to, nestěžuju si. A tady už opět Ikone táhne další akci, nadává Nkunkovi a Nkunku dává gol a posílá nás do vedení 2-1. Tady je 80. už 5. minuta utkání, teď on trošičku lagy, každopádně... Jo, tady ten gol si pamatuju, ten byl nádherný, EA, ten byl opravdu nádherný, musím říct, se mě potěšil, ještě jak bylo asi už půl pátý ráno, tak jsem z něj byl fakt nadšený. Tady můžeme vidět prodloužení, 92. minuta utkání, Erling Haaland pravačkou na zadní tyč, já toho Haalanda a to RNGčko tak moc chci, že si s ním chci fakt jako zahrát, že musím to prostě nějak jako na něj nazbírat ty coiny. Nkunku, 140. minuta utkání, srovnáno, no a tady máme už 117. a opět Nkunku, náš hlavní dříč na levačku, teda na levačku, levačkou na zelenou. Za něm jsou toho a my jsme tak ten zápas nakonec vyhráli v prodloužení. Tady jsme potkali někoho druhého slavistický drezy a šli jsme do rychlého vedení v 15. minutě. Eden Dzeko po takovém odrazu nás poslal jednoduše do vedení. Tady další chyba soupeře a vedeme 2-0 v 98. minutě. Tady Nkunku a jeho šajtlička vedeme 3-0. No a tady soupeř, když už jsem na něj pušoval, protože jako fakt jsem chtěl, aby ty soupeře dávat RQčka, kde jsem hrál často i nátlak, ale tady to bylo vidět. Erling Haaland běžel sám od půlky a dal golaso na 1-3, Yaya Touré dává na 2-3, ovšem my hnedka s Kingsley Comanem tady něco určitě vymyslíme, nahrajeme Dzekovi, Dzeko levačkou dává na 4-2 z našeho pohledu, no ale počkejte, já jsem říkal, že jsem dostal fakt hodně kickoffů, a tady to je jeden z nich, jo, je to 4-3. Teď běžíme my dopředu a samozřejmě, když máme balon my, tak dáme góla, že jo, Nkunku, Edin Dzeko vedeme 5-3. Koukejte se na čas, 75. minuta utkání, o minutu dál, Vinicius centruje, já tam prostě nikoho nemám, Haaland, 5-4, jo. 76. minuta to byla a teď máme 80. a já Touré se rozhodl na půlce, že prostě poběží a můj Tomori nebo Upamecano nebo to byl zpomalil a já Touré srovnává na 5-5, takže to bylo parádní. Koukněte se, co se dělo dál, Timo Werner, basicovej, 88. minuta utkání a my prohráváme, no a já jsem tady myslel, jak jsem byl ještě unavený po té nitře a všechno, tak jsem myslel jako, že hele, tak konec, tady končím, ale šel jsem ještě do dalšího, Eden Dzeko nás poslal rychle do vedení, tady Nkunku předložil Dzekovi, Dzeko dává další gol levačku na zelenou, přišlo rychlý RQčko, takže to mi docela pomohlo. Další zápas proti nám, můžeme vidět Ederson, Van Dijk, Walker, Delikt, Cancelo, De Bruyne, Havertz, Kessi, Mahrez, Nunez, Foden. A já si myslím, že tady zrovna Havertz mě nejvíc trápil v tom týmu, nejsem si jistý, každopádně ustříhání, tady to bylo docela problém, jelikož jsem neviděl skóre. A tak doufám, že tady to byl první gol, ne, já teď konce nejsem jistý, doufám, jo, byl. Edin Dzeko nás teda poslal do vedení, vedli jsme tak 1-0, tady přišla obrovská chyba a Kai Havertz upaloval a dal na 1-1, prostě utekl Tomorimu, já nevím, jestli Havertz je lengty, ale asi jo, jinak by byl tak neutíkal, každopádně tady Nkunku se uvolnil ve vápně ke konci prvního poločasu a poslal nás opět do vedení, my jsme tak vedli 2-1, tady Nkunku nahrál Comanovi, Kingsley Coman, běží po léně, tady bych to čekal na nějakou nahrávku pod sebe, přesně to přišlo. No a Ikone, náš GOAT, dává góla na 3-1, ani popravdě nevím, jak na tom je Fiorentina a jestli nám Ikone postoupí nebo ne, jestli dostane upgrade. Tady je další chyba a Havertz předložil Mahrezovi, ten snižuje na 3-2. Tady už je ale Goretzka na druhé straně, to tady myslím hraje Ikonemu, Ikone, Nkunkovi. Coman, tady jsem to na něj neloklo, což nevím proč, trefil tyčku, no ale Ikone dorazil a my jsme tak opět šli do vedení o 2 góly. Tady už je ale Darwin Núñez předložil Havertzovi, no a Kai Havertz, jak jsem říkal, že mě trápil, tak mě fakt jako trápil. A prohráváme. A opět vedeme jenom o jeden gól, ovšem tady Edin Dzeko. Jako ke konci, když už jsem přišel na to, jak s tím Dzekem hrát, tak to nebylo tak špatný, jo. Ale za začátku jsem fakt tak nějak netušil. Tady jsme v dalším zápasu a právě Edin Dzeko dává gól a Loudrymnem na 1-0 hnedka ve druhé minutě. Tady opět Edin Dzeko, Kingsley Coman, co tady vymyslí Kingsley Coman? To byl... Nevím, co to bylo, to byl fake, nebavám to si kličku, každopádně vedeme 2-0. Edin Dzeko tady chtěl ještě předložit do prázdný brány, myslím, že to byl Nkunku asi, vypadá to tak, že jo. Frimpong tady výborně vybojoval pro Milinkoviče Saviče, Kingsley Coman zabalil to a dává na 3-0, přišlo RQčko, asi ano. Další týmeček proti nám, novej Piqué, Walker, Marquinhos, Militao, Garincha, Haaland. Solidní týmeček, ale co? Tady přišel Freevinek, za což moc děkuju, samozřejmě za všechny Freeviny jsem poděkoval a vy taky poděkujte, protože Freeviny ty vždycky potěší, že jo. No jedeme dál.
co tady bude proti nám? Znak Schalke, v bráně Trap, Rüdiger, Guardiola, Raum, Navas, Canales, no. Hodně hratelný týmeček, já si myslím, že tady už mi nechybělo moc vinu. Tady už mi nechybělo moc vinu, takže jsem chtěl co nejrychlejší to vyhrát a Edin Džeko nás ve třetí minutě hnedka poslal do vedení. Tady opět Kingsley Coman to táhnul a zakončil na zadní, skvělý s levačkou zase, ale na zelenou jsem myslel samozřejmě. No tady Coman, Rabonou, chtěl jsem to na centrovat Šajtlí, on si vybral Rabonu, vedeme 3-0 Edin Džeko. No a tady už jdeme na odměny, uhrál jsem teda 11-2, pak jsem daroval ty plíviny, takže celkově asi teda 11-9 asi, a, no já nevím, jestli to nenechal na ten další den, teď si to úplně nepamatuju. Každopádně máme tady Martinelliho jako super saba a máme tady Donnarumu z píku, kdybychom někdy chtěli jako udělat něco pěkného s tím týmem. No a to je z našeho RTGčka teda úplně všechno, já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, nezapomeňte hodit like, odběr, follow na socials, někdo dražte na Twitch, na streameček, všechno je dole v popisku. Děkuju moc za to, že mě sledujete, brzo u dalšího videa a čau.